A co prodáváte vy, optala si dívka z lekníny. Já a mý přátelé nabízíme lidem šťastnou budoucnost, řekl pan dirigent. Aha, to prodáváte horoskop, zasmála se. Ne, hádejte. Tak modlitbičky, nebo hádáte lidem z ruky? <laughs> Taky ne. Tady pan Viktor vám to jistě poví řekl pan dirigent a podal dívce sklenku s kmínkou. Slečno Uršulko, my nabízíme lidem iluzi, penzi. Živnostníci dostanou papír a dají nám za to prachy. A když věří, že to, co jsme jim řekli, je pravda, tak mají šťastnou budoucnost, řekl pan Viktor a stříkal očima rovnou do očí dívky s Vy prodáváte naději? Optala se. Ano, Řekl pan Viktor. Tak jako Kristus pán, když dělal obchodního cestujícího a obcházel klienty kolem jezera Genezareckého s artiklem Víra, naděje, láska. Tak zrovna tak i my. Ale pojďte se projít benáckou nocí. Hm. Máte pěkné zaměstnání? Řekla dívka. Ano, ano řekl pan dirigent a vzal umělý leknín a prodíral se proudícími lidmi a volal Poslední novinka z Paříže na váš stůl. Umělý leknín, který ozdobí váš příbytek. Jedinečná příležitost. Volal a očima omatával typy lidí. Eh, to je krása, otočila se dívka na Viktora a ukázala prstem na stánek, kde stál muž, a bral ze škatule splihlé předměty podobné gumovým rukavičkám. Nastrčil je na kyslíkovou bombu, otočil kolečkem a z prstů mu vyrostl krásný barevný balónek. Pak několik rychlých pohybů a balónek se vznesl až tam, kam dovoloval neviditelný provázek.